A jak jsem již naznačil, i v případě, že by Řecko odešlo z eurozóny, což mnoho lidí považuje, že by zachránilo zbytek eurozóny jako takový, varuji, že to k tomu nemusí tak být, protože kdyby Řecko potom rychle šlo do konjunktury, začalo růst jako Argentina, no tak si budou lidé v mnoha dalších zemích říkat, proč my stagnujeme, proč my klesáme ekonomicky, když je tady řešení, které vlastně vede k rychlému růstu.